Tak jo lidi, já jsem tady a my asi můžeme jít otvírat pomalu ale listě. Jdeme na to. Už je tu. Jsme tady taky super, lamřiky terka jsou tady. Hlavní dnešní donatoři, sponzory dnešního openingu. Co podáme, hele? Já to asi nechám na vás. Já chci set track. OK. S tím souhlasím. Nemůžu mi souhlasit se set trackem, ten je tady takhle cí jako třeba Asimov, nebo to nějaký nožík by se líbil, no, na, na ty nožíky já úplně minimální šance. Tak uvidíme. Třeba se už usměje štěstí na nás. Kámo, taky to můžu stát tady, ne? Hm? 4, 95, OK. Co dál? Terko, já chci Dreams Come True. Uh, tady, Dreams Come True, jo. Co tady máme? Dobrá tedy. No, šance nám už tady je. Myslím, že opět minimální a na rukavice, ale uvidíme. Tak pojďme. Co pořádního kámo? Kámo! To je levný. 559, to není dost tak hrozný, na no to jsme dali to bude 06. OK, lamzík. Nedáme třeba jednu pořádnou teďka. Třeba tu premium, ta z nějaké 20, nemám pocit, nebo něco, Christmas tree toy. Ne, nechám to na vás, nechám to na vás. Vyberte vy. Můj poslat třeba teďka jednu třeba za 20 nějakou. To co spíše Cyber Strike. Já to nechám vám a na trce. Domluvte se spolu, To chcete za Třeba tady bychom mohli dát <laughs> Fuka Kill Joy. To je tu. Jo. Vám Killjoy Kill Joy, Souhlas. Hákáčko Asimov, to bylo pěkný, mě padnou určitě tady je nějaký kámo tu USB, USB Sirex vypadá docela pěkně teda. Nevím jak je drahý, ale za se mi docela líbí. Čekám na Lamzíka, Lamzíku, Lamzíku. Halo, raz, dva, skupky Lamzík. Killjoy, máš si vteřin, potom to odebřu, Tak jo teda. Tak pojme, aspoň něco pořádního. A ah, počkám, něco pořádního mi dej něco pořádného. Tohle nevím, jak bude dobrý. 13 kámo, shit. Ah, já stejně s tím s tím nehraju, hraju. Star no, jako pěkný, jako pěkný, ale doufal jsem něco lepšího. 14 ještě. 14. Čo teraz? Uvidíme, pak se mluvíme ještě nějakým upgradeu nebo něčem. Ještě tady ta Unixia, to byl ještě jeden opening na tuhle, to kdybyste chtěli za 14. To by nám docela sedlo, co se těch peněz týče. Jsou to nějaký nože, Guardian, nějakáčko, tohle. No. On si píše Edible Drop. Edible Drop to je tady za 9,88. Terko, ty. Přemýšlejte, přemýšlejte. Buď to můžeme rozjet třeba na dvě bedny, ale můžeme vzít jednu pořádnou, za který třeba co nám padne. Takže Edible Drop. Jo, se máte na TS-ku, Takže edible drop, jo, pro potvrzení. OK. Uh, jo, jaká šance na life, no, to bude kámo nějaká tady shit na ty dualy nebo něco. Tak sválně. Tak sválně. 763, to jsme prodělali zase, standardně, za 9,80. No, 5 dolarů, Kolik? 5,12. Pět 5,12. Pět Ještě něco můžem. Třeba tady kolektor, tu úplně nevím. Já bych možná zkusil kámo USP, jestli souhlasíte. To mi přeji, že docela profit je šance. 26. A já bych je možná povotvíral. Co, bude, že tam mrzknu 3 kolik to stojí? 3,78. 4x. 5,04. Když jsem měl 4 spíčka, co by na to? let's go. Jo, let's go. terka dneska rozhodující slovo, takže USPčka. USP. Já jsem o docela dobrou zkušenost, uvidíme, teď určitě to nepotvrdí, když jsem něco řekl. Ten Cortex tam ho Hele, neprofit, profit, profit, profit neprofit. Celkově jsem podle mě tak nějak na svém, když si ty profity a... a ztráty, podle mě. Jo, ono to tady píše jasný. Jo, já, kámo, já tady jsem jenom za 50 let. A tady jsme do toho pět něco, no, takže třeba 10 centů minus, já nevím, za kolik jsme přesně kupovali. Dobrý, OK. Tak, a teď říkejte, chcete uh, kontrakt nebo upgrade nebo něco? Will of Fortune, tohle myslíš? To sám nevím. play token. Musím nějaký tokeny na to, já si nemám. Jo, jeden mám. Mám někam placenout. Něco jako ruleta, ne, podle mě. Tak jsem dal token, no, ale kam? <laughs> to je za 6 minut, jo? takže je ve 32 zhruba. OK. No a co teda s těma co máme teďka? Tak jsem zkusit vyupgradit jednotlivě některý z nich. A nebo teda do toho, nebo teda do toho upgradeu. Do upgradeu, jo. tak zkusíme třeba ty USP, které nám prodělali trochu. Mac upgrade, jo já bych vydal spíš ty levnější skiny. Já bych do toho, hle, já bych to udělal takhle. Osobě, osobně, bych to udělal takhle, by to bylo na mě, jo. Já bych tuhle tu USP, tuhle tu USP zkusil upgradeovat třeba pásmu nad 5, když se to nesmí, což právě pro mě nepadne. Ale obě bych zkusil upgradeovat třeba na 5 a zbytek bych hodil potom do toho, do kontraktu, do easy. Co je na to? Musíme vyupgradit třeba nad 5 nějak, někam moje jednotlivé skiny budeme brát, že jo. To prostě je... Já nám muselo potom třeba třikrát, čtyřikrát v řadě, aby to vyšlo. Pokud nám to padlo. Which is nice. Takže znova. Ale ta šance je hrozně malá. By to udělal trošku za větší částku, ať aspoň to trošku leze teda, ať máme nějakou... To si myslím, že je cajk, ta šance je relativně dobrá. Ale nepadne to. Shit. Nevadí, první pryč. <laughs> Pojďme prohrát druhé. Tak zase Bede ty, tam, jsem se štěstí předtím. Teď znova, nice. Hm. Hodíme asi nějakou větší, větší částku. Jak to vymyslíme? A nebo tam můžeme hodit prostě jeden velký upgrade prostě na pět. Cháč on se třeba tady, když v tom dám? 40%. Teď už ten feel nemáš. Ale já jo, kámo. Shit. Nevadí. Jde, jdem to vidět do toho, jdem to do toho upgraderu. Než <laughs> uh, se tady prohrám všechno. čekej, čekej. já jsem nechtěl asi kontrakt. Do kontraktu, upgrade do upgraderu. Bezky jsme za 20, ne? Easy za 27. Já bych to viděl takhle. Medium kámo, to nám vám garnu něco za 7, za 8. Dáme prostě easy. Já určitě nebrám nic jiného než easy. Pošlu všechno, let's go. Tady se neptám, tady jsem si jistý, že to udělám takhle, protože No, kámo, za 30. Kámo, vem si. Teď nám padla prostě MK za 30. A to rozpětní si mě 27 až 41. Takže, když dám medium, tak mě padnou za 15, tjbě, nevím. Nevím. Ale za 30, to je, je podle mě v Co tam vůbec padlo jsem nekoukal. To takové MK byl star. Jo, ten wheel, kámo, ten wheel. A teďka bude. Dobrá připomínka, úplně jsem ho zapomněl. Za 53 vteřin. Jo, jo, jo jasný, jasný, jasný úplně zapomněl na to ty vole, jako tak vlastně, jaká je šance, že nám to padne, jo, ale uvidíme třeba, takže počkej, takže máme šanci jednaku 46, on jakoby víc spinů, nebo co, no uvidíme, ale dáme tomu šanci, je pět spinů, ok. Takhle cí za 15 vteřin. Vůbec jen co se musí stát, abych tady vyhrál, ale dobře. Tak starting. Ty jsou svoje teda skin, jo. Vůbec se kámo. Bazilisk. Jo, jasně, chápu. Já nic, nečekaně. Jo, jasně, takže na každého padne nějaký skin a bude pět výherců, jo. Tak co? <laughs> no kámo, lol. <laughs> My si vyhráli kámo MQ. Chápu to dobře? Chápu to dobře? Nice. Decent shit, no. A teď už nemám šanci, ne? Podle mě tady jsem jenom jeden token. A nebo mám? Podle mě nemám, podle mě teď jako jakoby ten můj token vypršel, ne? No, počkáme do konce sedím to kenem, kámo, jak víno, veď. <laughs> Klasika. Prostě v pohodě, bo asi mě vyhraju. No, takže jsme si přivydělali ještě šest. Každopádně tohle to už nechám, tohle už nebudem blit. Já si myslím, že takhle v pohodě, že jsme vyčerpali všechno moje štěstí.